Led byl na začátku celkem v klidu, sice tam bylo tam pár dňur, ale v klidu a teďka už jsme asi v půlce a led už je celkem špatný, jo. A jsou tam už celkem, tam jsou dost velké rýhy, ale jinak celkem v klidu, no. Tak uvidíme, co bude dál, no.